Měli jste pár praktických otázek ohledně O2 Areny. Let's go! Vstupenky se dají pořídit předprodeji v sítích Ticketportál a Ticketmaster.cz. Samozřejmě, že ano, seznam najdeš v linku pod videem. Klikni. Momentálně zbývá 25%, takže rychle, pokud to chcete vidět a mít dobrý místa, doporučuji hned se na to mrknout. Pane bože, samozřejmě, že ano, vstupenky zůstají v platnosti a není potřeba měnit, fungují tak, jak jsou. Mega se na vás těším a naopak děkuju za trpělivost. Tada. Budou ty nejúžasnější hosti, bude to narvaný, co se tohletoho týče. Nechci prozrazovat nic, ale tak víte, s kým se bavím. Poslouchali jste poslední album, snad doufám, takže myslím, že hosti budou opravdu velmi zajímaví a doporučuji. Rozhodně to nebude ta samá show jako minulé, chci, aby to bylo lepší, větší, já budu zkušenější, jsou nový songy, takže next level shit. Samozřejmě ano, poslouchejte Fajn Radio, tam probíhají soutěže na různé možnosti toho, jak se potkat a After party samozřejmě bude, doporučuji sledovat event O2 Areny, který máme na Facebooku nebo sociální sítě, kde budeme dávat vědět o tom, kdy a jak se to bude konat. Rozhodně jsou to desítky, myslím si, že se ve finální stage přiblížíme až skoro ke stovce, bych řekl, je to opravdu velký záběr, takže tak, až moc, baby, až moc. Pro vás taky moc těším se na vás všechny, moc děkuju za vaši trpělivost a 1. 10. se vidíme, konečně, let's go.